Dobré ráno, dámy a pánové, já se tady nebudu znovu představovat, jenom doplním, že jsem z informační služby Insight IT, kterou provozuje společnost KPC Group, to je zastoupení Gartneru pro Českou republiku, Slovensko a Rumunsko. Takže to, co já vám tady budu říkat, myslím si, že mým úkolem je asi vás hlavně trochu probudit a nabudit a možná i vyděsit třeba něčím, tak jsou hlavně nějaká data, trendy a predikce vycházející z materiálu Gartneru, tedy je to pohled analytiků. Analytici Gartneru se samozřejmě věnují hlavně velkým podnikům a trochu i tomu segmentu středně velkých firm. Nicméně, myslím si, že v případě těch trendů pro ERP je to platné téměř univerzálně. Tak pojďme se podívat, jak to s ERP bylo historicky, jenom takové rychlé tři slajdy, je to slušnost to udělat, když se budeme bavit o trendech. Na začátku říká se, že to byla 70. a 80. léta, nevím, jak to bylo u nás, co v 70. a 80. letech bylo, já jsem v té době chodil na základní školu, takže si to nemohu pamatovat. Tak to byla takzvaná best of breed ERP, tedy systém, který jste si postavili z těch jednotlivých komponent, z těch jednotlivých aplikací, které každá měla třeba vlastní nějakou databázi nebo vlastní způsob ukládání dat a vznikala z toho takzvaná sila. Čili best of breed to nemá ani tak moc sílu, to má spíš sila. Problém byl, že ne vždy spolu tyhle ty komponenty komunikovaly, ta data se tam mohla lišit, neexistovala tady takzvaná jedna verze pravdy, třeba o zákaznících a to vytvářelo řadu problémů, o problému, jak to propojit vlastně lépe než třeba přenášením dat přes papír a tiskárnu. Pak jsme se dostali k tomu, co jsou asi v převážné míře ta dnešní ERP řešení, nějaký integrovaný produkt, integrovaná sada. Tady je definice Gartneru, já ji nebudu číst, jenom rychle shrnu. Jde o to vlastně, že místo toho, abyste měli ty jednotlivé best of breed, ty nejlepší typy aplikací, tak jste si pořídili od dodavatele jedno řešení, kde bylo všechno, kde byly všechny klíčové funkce, bylo to propojeno, data byla uložena na jednom místě, neměli jste tady ten problém s tím, že jste měli ty různé informace v různých aplikacích a bylo tam vlastně všechno, co jste potřebovali pro řízení funkcí v podniku. To jsou ta tradiční řešení, která dnes ještě na trhu stále ve velké míře jsou a dále budou. Nicméně analytici Gartneru říkají, že situace se mění a posouváme se někam jinam. Posouváme se k něčemu, čemu říkají postmoderní ERP. Je to vlastně posun od toho produktu, od toho, že si kupujete všechno v jednom, směrem k tomu, že ERP není jedna sada, ale je to strategie. Je to tedy technologická strategie, která vám propojuje administrativu, propojuje funkce podniku, provozní, propojuje i oblasti samozřejmě marketingu, obchodu a hledá opět, je to svým způsobem návrat k tomu best of breed, hledá opět to nejlepší, co je na trhu a kombinuje to s tím současné době ještě stále dominantním přístupem těch ucelených sad. Je to vlastně jakási dekonstrukce, vlastně rozdělení toho ERP, ponechání toho jádra, které je postaveno na klasickém systému a jeho doplňování o funkce třeba cloudové, o cloudové různé aplikace, které jsou napojeny nějakým moderním způsobem, tak, aby nedocházelo k tomu vytváření těch informačních sil jako v minulosti. Hlavním důvodem, proč ten trend postmoderních ERP nastupuje, tak je cloud, tak jsou vlastně taky dostupnost a atraktivita různých cloudových řešení, která začínají čím dále více ovládat nebo ovlivňovat tu oblast podnikových informačních systémů. Tady na tomto slajdu je odhad zhruba, jak bude probíhat, v jakém tempu probíhal a bude probíhat ten přesun jednotlivých hlavních segmentů těch podnikových informačních systémů do cloudu. Vidíte, že oblasti, které už se tam přesouvají ve světě v několika úplných letech, tak jsou například nástroje, aplikace pro řízení lidských zdrojů nebo order
objednávka až faktura, procure to pay procesy. Naopak hlavní finanční aplikace, ty stále zůstávají samozřejmě spíše provozovány tím tradičním způsobem, lokálně, nějakou běžnou, nějaké klasické formě. Ještě ve větší míře ten lokální provoz bude převládat dlouhou dobu v oblasti řízení a dohledu v provozu, hlavně ve výrobních podnicích a u správy podnikových aktiv. Jak o tom postmoderním ERP uvažovat, jak si ho nějakým způsobem rozdělit, segmentovat? Analytici Gartneru vytvořili model, který se jmenuje HOOF, je to vlastně zkrátka Hybrid On-Premise Outsource Flip, čili hybridní, lokálně provozované, outsourcované a překlopení do cloudu. Ten model pracuje vlastně s takovým jednoduchým rozdělením na to, co je dnes, to, co je současnost, to je v dolní části, to, co je budoucnost, to je spíše ta horní půlka, to, co je zajímavé, nebo to, co podniky budou volit z hlediska nějaké strategie, nějakého dalšího pohledu, a to, co se volí spíše takticky, protože to je praktické a jednoduché, nebo to odpovídá současné infrastruktuře a možnostem. Tak pojďme se podívat na ty jednotlivé segmenty. Ten on-premise, ten lokální monolit, to je tedy to, co bylo do dnes, nebo to, co je dnes už trošku na ústupu. To je prostě provozování všeho v té jedné ucelené sadě. Další je hybridní realita. To je tedy používání stále toho klasického lokálně provozovaného jádra, doplněného o nějaké cloudové prvky a vlastně vytvoření jakéhosi hybridního systému, který kombinuje obojí. Pak je tu model outsource, tedy vše outsourcováno. To je situace, která může nastat například u některých mladých firm, startupů, firm, které vznikají na zelené louce, pro které dává smysl rovnou vlastně hledat všechno, včetně těch klíčových funkcí v oblasti financí, v oblasti správy aktiv, nebo jenom to, co je pro ně aktuálně relevantní v cloudu. Ty vůbec nejdou tou cestou toho instalovat si něco lokálně. A myslím si, že je to i případ malých středních firm, které budou přecházet na nějaké nová řešení, která třeba chtějí přejít na nějakou novou ERP aplikaci platformu. Tak pro ně má smysl uvažovat možná o tomto modelu. A pak je překlopení do cloudu, kdy postupně jsou vlastně ty jednotlivé komponenty překlápěny v nějakém sledu a nakonec tam tedy skončí. A to je něco, co vlastně bude konečný stav i pro ty podniky, které dneska mají ta tradiční lokálně provozovaná řešení podle analytiků, pro většinu z nich. U většiny firem, které již jsou etablovány a již mají nějaké vlastní systémy, tak vlastně přicházejí v úvahu dvě možné cesty. Je to ta cesta od toho monolitu k té hybridní realitě, k té kombinaci a pak k tomu plně cloudovému řešení, anebo překlopení, kdy vlastně si řeknou, tak my uděláme zásadní změnu a celé to vlastně obrátíme. Z toho plně lokálního řešení půjdeme na to cloudové řešení, které nějakým způsobem integruje ty jednotlivé prvky, například pomocí aplikačních rozhraní API. Jak je to rozděleno dnes? Tohle jsou data, která jsou za celý svět, to není za Českou republiku. Čili samozřejmě situace u nás může být jiná. Tak v posledních zhruba dvou letech se procent podíl těch firm, které provozují výhradně lokálně fungující ERP, nemají žádné cloudové doplňky nebo žádné aplikace cloudové, které by napojovaly na ten podnikový informační systém, snížil z zhruba necelé poloviny na méně než čtvrtinu. V podstatě je to jenom o tom, že téměř všechny podniky už mají aspoň něco v té oblasti podnikových informačních systémů v cloudu a mají to nějakým způsobem propojené s tím lokálním systémem. Ty podniky, které tedy jsou v té situaci, kdy kombinují to tradiční ERP a ty cloudové prvky, tak mělo být 78 a tady to bylo 30 a 42. Každopádně tady se to tady blíží k tomu maximu firem. A pak je ten překlopený model, to, kde tady ty firmy úplně přejdou rovnou na to plně cloudové řešení
A tam se to pohybuje tedy od téměř minimálního podílu od nějakých jednotek procent až zhruba k 1/5 necelé v roce 2020. Tak. Které organizace nepřeklopí ERP do cloudu? A případně proč? Nepřeklopí do cloudu téměř vůbec podniky, které mají velký výrobní provoz, které mají velké výrobní provozy a které tedy musí řešit v tom podnikovém informačním systému velice složité provozní systémy. Tam během příštích asi tak ještě 2 let jich bude jenom zhruba 5%, které by nasadili ERP v tom veřejném cloudu, jako veřejnou cloudovou službu. Co se týče finančních aplikací, toho, co je typické jádro těch podnikových informačních systémů, tak těch bude během příštích 2 let nasazováno zhruba asi 1/4 v cloudu. A obecně platí, že organizace, které jsou spíš v té oblasti služeb, nikoli v oblasti výroby, tak budou ERP do cloudu překlápit ve větší míře během příštích 5 let. A naopak ty, co mají hodně fyzických aktiv, ty, co mají hodně výrobní oblasti, tak ty budou v tom mnohem pomalejší. Když se budete třeba bavit o tom tématu postmoderního ERP, budete uvažovat, jestli to pro vás je dnes už relevantní, jestli to je nějaká strategie, o které byste měli aktuálně uvažovat vzhledem k tomu, že třeba přemýšlíte o změně systému, tak můžete využít některé nástroje, některé koncepty, které analytici Gartneru připravili právě pro tu oblast podnikových informačních systémů, pro nějaké jejich logické rozstřídění. První, co je dobré si říct, je rozdělit si, uvědomit si, jaké jsou nějaké dobré, špatné a opravdu ošklivé vlastnosti cloudových řešení. Já jsem tady dal velký přehled, vyberu z toho jenom několik věcí. Mezi těmi dobrými je, že náklady se přesouvají směrem k uživatelům, že tedy nejsou ty náklady typicky vázány jenom na IT, ale že jsou lépe vázány na to, kdo ty systémy používá. Dá se tam lépe vyjádřit, jaké jsou náklady k jednotlivým individuálním uživatelům. Další je možnost restartovat business procesy, nastavit si znova nějaká pravidla, nějaké věci, přizpůsobit je tomu, co je best practice třeba v daném oboru. Pak jsou to ty špatné vlastnosti. Mezi nimi ta, na kterou se někdy zapomíná nebo si ji neuvědomuje, nebo si zákazníci neuvědomují, nebo tam mají špatná očekávání, je, že cloudové ERP má nižší celkové náklady na vlastnictví. Nemá. Typicky cloudové ERP vyjde v dalším horizontu o něco dráž. Ještě se k tomu vrátím za chvilku. Pak je to z těch špatných vlastností například to, že technologie není to, co transformuje váš podnik. Je to technologie plus procesy plus lidé, čili musíte počítat s přeškolováním, s učením těch zaměstnanců novým věcem, novým postupům. Z těch opravdu ošklivých vlastností jsem opět vybral 2, které je dobré zdůraznit. U těch cloudových systémů platí, že uživatelé musí ve větší míře převzít odpovědnost za governance, prostě za to udržování pravidel, hygieny, bezpečnosti informační a tak. Protože přece jenom, sice už existují různé nástroje, které umožňují u těch cloudových řešení dohled třeba nad správou hesel, správou přístupu, identit, nicméně obecně je tam o něco vyšší nárok na uživatele. A konečně překlopení ERP do cloudu, ten úplně nejextrémnější změna, ta musí vycházet hlavně z obchodní strategie. Neměli byste to dělat, protože vám to přijde cool a zajímavé, ale protože to prostě odpovídá tomu, kam se posunujete obchodně, kam směřuje váš biznis, co potřebujete dělat, jak potřebujete například reagovat na konkurenci. Tak a když uvažujete o tom tady postmoderním více cloudovém podnikovém informačním systému dál,
tak je dobré si srovnat nějaké jeho základní vlastnosti v porovnání s těmi tradičními ERP systémy. Je to odlišnost u strategie, která je vlastně u těch tradičních systémů spíše dána tím, co nabízel dodavatel v tom uceleném řešení, zatímco u těch postmoderních by to mělo být řízeno biznesem, co jsou ty obchodní potřeby, co jsou ty potřeby reakce na konkurenci. U architektury je tam ten rozdíl asi, myslím, celkem jasný. Zatímco dříve je to monolit, to byl monolit, je to jedno celé řešení, které vám vlastně dodává dodavatel, tak jak ho sám zintegroval, tak tady ta architektura je ucelená, integrovaná, ale je to nějaký soubor prvků. Plánování, životní cyklus funguje také trochu jinak, opět co souvisí s tím, že reaguje hlavně na to, co je potřeba dělat třeba s ohledem na situaci na trhu, na nějaké nové požadavky obchodu, tlak konkurence. Integrace je tedy federovaná, volně propojená, asi by se dalo nejlépe česky říct. Jsou tam různé propojovací technologie, například ty zmíněné API, to už je spíš techničtější oblast. Orientace těch postmoderních ERP je primárně na ucelené řetězce, tedy na opět na nějaké celkové funkce, které vedou k zlepšování obchodních výsledků. Zatímco u těch tradičních ERP to bylo spíše orientováno na to, že máme ta data na jednom místě, že je využívají všechny ty komponenty správně, že v podstatě nevznikají ta datová sila. A konečně governance, já už jsem to zmiňoval v předchozím slajdu, ta je tady šitá tedy spíše opět na to, co potřebuje biznis, a je více na těch jednotlivých uživatelích. Je to větší, to leží na nich, než na nějakém dohledu nad nimi, třeba ze strany IT. Tak, to, co jsem už zmínil, to je to srovnání nákladů. Tohle je nějaký konkrétní model jednoho podniku nejmenovaného, nicméně bude to vždycky podobné. Je to v tom, že na začátku u toho SaaS řešení jste v situaci, kdy samozřejmě ty vstupní náklady jsou tam minimální a první roky to vychází lépe, nicméně typicky v nějakém delším srovnání ty lokálně provozované systémy mohou a vycházejí levněji. Nicméně je tam potřeba počítat s některými dalšími věcmi. Za prvé, srovnávat cenu včetně nebo bez případných slev. Vždycky je možné jednat s dodavatelem, zejména pokud máte nějakou větší implementaci, a dojednat třeba nějaké lepší podmínky, než jsou ty standardní. I u těch cloudových řešení to jde, pokud máte zajímavou poptávku, pokud tady to není nějaké malé řešení. Náklady na implementaci bývají do jisté míry podobné, protože to, co se ušetří třeba v oblasti infrastruktury, tak to se zase navíc utratí v oblasti toho propojování těch cloudových prvků s tím jádrem a podobně. Ale můžou tam být nějaké další interní úspory. Hlavně například absence špiček během výkybů a upgradeů, které probíhají u těch cloudových řešení mnohem plynulej. Tak. Jasně? Určitě, ty náklady na implementaci jsou u toho cloudového na začátku nízké z hlediska toho nasazení, ale co tam může potom se prodražovat, tak je to správné propojování třeba s tím, když máte něco provozovaného lokálně, nebo když chcete kromě té jedné služby třeba napojit ještě nějaké ty další cloudové aplikace a vlastně potřebujete třeba mezi nimi vyměňovat data. Je to různě složité. Někdy jsou tam připravená API, která se propojí snadno, někdy je potřeba na tom pracovat, jo. Čili je tam někdy těžké odhadnout dopředu, co všechno bude potřeba dělat. Když jste si dřív pořizovali to monolitní řešení, tak vlastně to bylo celkem jasné. Bylo jasné, do čeho jdete. Bylo tam ta implementace probíhala dlouho z hlediska úprav uživatelských, hlavně to tam trvalo většinou nejdýl, ale dalo se to dobře odhadnout. Teď u toho konceptu postmoderního ERP jde o to, že vlastně vám umožňuje vybírat si zase ty zajímavé další prvky, které třeba nejsou v tom hlavním jádru toho ERP systému, a doplňovat je k tomu. To je vlastně i o tom je trochu tenhle ten slide. Postmoderní ERP opět vyžaduje nějaké integrační znalosti a dovednosti. A může to být i požadavek na straně zákazníka, nejen na straně dodavatele.
jsou to tedy nějaké věci související s tím základním propojováním, s návrhem a zprávou API, jsou to nějaké dovednosti v oblasti podnikové architektury, to bude spíš na té dodavatelské straně, jsou to provozní dovednosti, je to například také schopnost vybírat si správně ty poskytovatele, jo? Nebo vybírat si ty znalosti. Tak. A teď ještě takové dva zajímavé nástroje Gartneru, které vám můžou pomoci se rozhodovat při výběru těch jednotlivých komponent nebo při určování toho, jak v těch změnách nebo v tom vývoji ERP postupovat dál. Jeden nástroj se jmenuje strategie rychlostních vrstev, angličtině Pace Layered Strategy, a je to vlastně způsob, jak si rozložit informační systémy v podniku do tří kategorií. První taková základní spodní kategorie, ten pevný základ, tak jsou takzvané systémy pro uchování záznamů. V těch se objevují takové ty běžné standardní postupy, je to hodně, u nich má smysl uvažovat o zvyšování efektivity, ale je to něco, co by se příliš nemělo měnit, co zůstává dlouho stejné. Může to souviset například s tou správou aktiv. Další vrstva, další kategorie jsou systémy pro diferenciaci, pro odlišení se. Do ní se zařazují informační systémy nebo funkce, které mají unikátní procesy, kde jsou nějaké lepší nápady, které už hrají roli třeba z hlediska konkurenceschopnosti. A konečně třetí vrstva jsou takzvané inovační systémy, kam patří funkce nebo aplikace, které souvisí hodně s nějakým vývojem nových služeb, nové nápady, nějakou reakcí na konkurenční hrozby a podobně. Tady je takový hodně detailní slide, který možná bude lepší, když si třeba pak prohlídnete ještě ex post po konferenci, kde je ukázkový způsob rozdělení vlastně kompletního portfolia aplikací, které vlastně pokrývá všechny business funkce v podniku a který vám ukazuje, jak vlastně se dají jednotlivé ty funkce v oblasti například výzkumu vývoje, tržních příležitostí, obchodních příležitostí, dodavatelských řetězců, výroby, procure to pay, jak se dají rozdělit na ty systémy, které tady patří do toho základu, do té oblasti, která se příliš nemění, na systémy, které už hrají roli třeba z hlediska vaší konkurenceschopnosti a na ty systémy inovační. A vlastně, když si uděláte tohleto rozdělení, tak pak můžete lépe si říct, co má smysl primárně přesouvat do toho cloudu, na co hledat nějaké řešení, které vám nabídne třeba ještě vyšší možnost flexibility a konkurenceschopnosti. Tak, a druhý nástroj je bimodální IT. To je způsob, jak si můžete rozdělit řízení svého IT a případně i biznesu na takové dva režimy, dvě rychlosti. Ten mod 1, ta rychlost 1 je tedy to, co je předvídatelné, to, co má delší cykly, kde se orientujete spíše na to, aby všechno bylo bezpečné, spolehlivé, dostupné. A ten mod 2, to jsou věci, kde chcete více experimentovat a kdy vlastně tu oblast řídíte trošku jinak. Používáte třeba agilní metody vývoje, používáte krátké cykly. Bezpečnost je tam definovaná tím, co je nezbytně nutné a nikoliv nějakými úplně nejpřísnějšími pravidly. Tak, závěr. Postmoderní ERP se dá shrnout do čtyřech axiomů, do čtyřech výroků podle analytiků, které jsou absolutně platné pro něj. Za prvé jsou to, že ERP megasady jsou téměř mrtvé v tom pojetí, tak jak vždycky tradičně jsme je znali. A je to dáno tím, že uživatelé prostě chtějí ty nové cloudové nástroje, nové technologie a proto minimálně to tradiční jádro se o ně musí doplňovat. Druhý je, že žádný dodavatel dnes nedokáže nabídnout takové monolitické ERP, které by udrželo krok se vším, co je na trhu. To je vlastně, to vychází z toho prvního bodu. Prostě není možné udržet krok se všemi různými cloudovými nástroji, hlavně třeba v oblasti marketingu, interakce se zákazníkem a podobně. Třetí, že volně provázaná, volně propojená ERP řešení se začínají objevovat v cloudu. Čili vy si v cloudu můžete dnes vytvořit už kompletní ERP, jak to jádro, tak ty další komponenty a buď to je můžete hledat u jednoho dodavatele, anebo je provazovat přes třeba ty API od různých dodavatelů. Čtvrté,
Složitost integrace opět roste, opět je to o něco složitější, ale dobrá zpráva je, že většina poskytovatelů je v tom cloudu umí schovat před uživatelem, před zákazníkem. No a jaký je v tom rozdíl? Je to vlastně totéž, akorát to tradičně ERP, to byl pohled takovýhle, to jste si koupili to celé auto, to postmoderní ERP, tam musíte trochu vnímat, co jsou všechny součásti toho vozu. Musíte trošku chápat, jak spolu spolupracují, ale znamená to, že díky tomu budete znát možná lépe i svůj biznis, což je dobrá zpráva. To je za mě vše, jestli je nějaký dotaz, rád odpovím. No, tak to je možná dotaz spíš na Anu, protože ta v tom srovnávání ví nejvíc. Já myslím, že ta otázka do průběhu celého dne, protože vlastně uvidíme různá témata, různé společnosti a produkty. Takže možná bychom se tady k té otázce mohli vrátit v panelové diskuzi, která bude na konci. Protože to bude asi relevantnější, než aby na to odpovídala teď kouka, tak zdroj bych se k tomu vrátila, co jsem vlastně. Tak já mám náhradní otázku. Jasně. Na českém trhu asi nejvíce konkuruje SAP. Tak to je plný největší rozbůr z toho produktu. Já myslím, že záleží na tom, v jakém segmentu bychom se bavili. Jestli manufacturingu. Tady na mě ukazují různí dodavatelé svoje loga z publika. No, v oblasti výroby největší konkurent pro SAP. Já se jako nechci v tomhle tom vybírat. Já ještě jako bych se vrátil znova k tomu obsahu, že zrovna v té oblasti výroby je to jedna z těch oblastí, kde ten posun k těm plně cloudovým řešením je pomalejší z přirozených důvodů. Jednak ty systémy pro řízení výroby, jejich rychlost odezvy, dostupnost, prostě ta jistota toho, že vám to všechno poběží, tam přece ta důvěra v ten cloud na straně zákazníků ještě taková není, to je jeden z aspektů. Jasně, to IT jako takové určitě. A pak je tam ta druhá věc, že jsou to tady asset intensive segmenty, kde opět ta správa aktiv je tou oblastí, která přechází do těch cloudových, do těch SaaS řešení nejpomaleji. Takže myslím si, že asi zajímavější by bylo analyzovat, kde jsou ty největší tlaky a tahy právě třeba v tom oblasti služeb, v té oblastech služeb, kde opravdu už ta aktuálnost toho přechodu od toho klasicky lokálně provozovaného systému k tomu cloudovému je velká. A myslím si, že pokud někdo v této oblasti je a ještě se tím směrem nevydal, tak má posledních několik let na to, aby to udělal.